Naposledy jsem si úplně jistý, že to, co zabíjí urodu, je ta břečka Brown. Ale má počem kitky touže. já to elektrolity. Počkej, chvilku. Takže ty po nás chceš, aby jsme obilí polejvali jenom vodou? Ano. Vodou ze záchodu? No, nemusí to být zrovna ze záchodu, ale jo, to je ta myšlenka. Ale Browno má počem kitky touže. Obsahuje elektrolity. Dobře, tak jinak. Rostliny nerostou. Takže jsem si docela jistý, že Brandon nefunguje. Teda já nejsem botanik, ale vím, že když je zaléváte vodou, tak rostou. Teda já jsem nikdy neviděl růst kitku ze záchodu. To bylo dobrý, nejseš ty nejchytřejší na světě. Jo. Počkejte, vy chcete vyřešit ten problém, já chci zas dostat milost. Tak proč to neskusíme, proč ne? Zapomenem na to, po čem kytky touží. Brown má, Po čem kytky je to Jo, obsahuje elektrolity. Co to jsou elektrolity? Víte to vůbec? To je to, z čeho dělají brown do. Jo, ale proč je používají na výrobu Branda? Obsahuje hmm. elektrolity. Po několika hodinách Joe konečně vzdal logiku a rozum. A prostě řekl členům vlády, že umí mluvit s rostlinami a že chtějí vodu.